oni jsou vyvedení nejvěznější, tak se dochází k tomu, že ta skupina se celá uklidní, protože jí chybí právě ty osoby, které to násilí ve skupině podněcují. Tento zákrok je tak velice účinný, zvláště při zasahování proti pachatelům, kterých je velké množství. Thank you.
Takže to vás opravdu vyšší platnostní konce a takzvaného základného systému kvalitě zvětšila. Nyní ještě můžete prohlédnout statická stanoviště. Doufáme, že se na dnešní den stávení se složkami integrovaného základného systému výběl a přinese vám spoustu zajímavých informací. Chtěli bychom vám popřát krásné a hlavně bezpečné prožití prázdnin.